Simčo, ty jsi teďka zaplavala dvě znakařské tratě po sobě, dva rekordy, dva super časy, limity na Evropy, potvrzený, když je dělat nemusíš, jaký z toho máš pocit? Tak já jsem určitě ráda, protože to byl můj poslední ostrý start při mistrovství Evropy, takže jsem ráda, že jsem plavala takhle rychle a doufám, že se to ještě vygraduje do toho mistrovství Evropy, že tam plavu ještě trošku rychleji. Perfektní. 200 zná časem 2:05:92. Úplně perfektní vytrvalost od začátku do konce, pár minut na to, 50 znak. Nebyla jsi unavená? Tak to byla spíš taková ta euforie po té dvoustovce, že já už do té 50 šla s tím, že už mi je to skoro jedno, jak to zaplavu. Ale jsem hrozně ráda, že jsem plavala rychlejší časy než na plzeňských sprintech, které byly vždycky pro mě top závody zimní sezóny. Tak jsem ráda, že jsem plavala trošku rychleji a určitě to je jediný pozitivum. Na kterou z těch tratí se budeš soustředit na mistrovství Evropy za dva týdny? Tak určitě na dvoustovku, protože 50 je taková nevyspytatelná, že se nemusí povést startovní reakce, start nebo obrátka. A u té dvoustovky je přece jenom trošku šance, že se to dá ještě napravit, takže určitě na dvoustovku se budu připravovat. Ta dvoustovka podle toho dnešního času by byla velmi dobře umístěná i na minulé mistrovství Evropy. Možná by tam i cenka medaile. Jaký jsou tvoje ambice pro Evropu? Tak já bych si chtěla pokusit o finále, který by mě nominovalo do Dubaje na mistrovství světa. A chtěla bych se pokusit zopakovat i umístění z loňské Evropy z Istanbulu. Když přijde medaile, tak jedině... Tak to nevím, co bych dělala. Asi to bude ještě lepší než zkouška z anatomie. No, kromě teda 200 znak, asi teda 50 znak, budeš na Evropě plavat, takže budeš plavat všechny znaky. Perfektní. Takže jak bude teďka vypadat ještě tvoje příprava následující dva týdny? No, tak teďka od pondělí už budeme krátit ty tréninky, už tam je maximálně, myslím, třeba půl kilometru za trénink, takže tady tím se budeme připravovat a s tím, že už tam intenzivně už skoro nic nebude, že už to bude spíš procit provodu, nácvik technik, obrátek startu a kvalitně už asi tam skoro myslím nic nebude. Perfektní, takže za dva týdny budeme všichni držet palce na mistrovství Evropy. Děkuji. Hodně štěstí. Děkuji.